3, 2, 1. Do dalšího podcastu Cesta s EY k nám dorazil Martin Konečný, psycholog, coach, vyjednavač a tak dále, všechno dalšího. Ahoj Martine. Ahoj. No, ahoj Martine, vítej zpátky. Ahoj. Díky. Tady my se známe, že my jsme asi před rokem spolu natáčeli nějaký podcast, tak nebudeme si hrát na to, že se neznáme a občas jdeme i zaběhat, takže ahoj Martine. Tak ahoj. No. Ahoj, ahoj. A jak se schrň pro nás znova, jak se k tomu, co děláš, dostal? OK, jako velmi asi zjednodušeně řečeno, nějak jako přirozená životní cesta. Asi jsem jako neměl sen, že budu psycholog a vyjednavač, ale nějak tak jako přirozeně v rámci těch, když jsem dělal s drogově závislejma, pak s člověkem v tísni v Namíbii, pak 14 let v konzultantské firmě v biznisu, tak vlastně člověk zpětně zjišťoval, že vlastně už tenkrát vyjednával, aniž by věděl, že to dělá. Vlastně pak v tom biznise, v té konzultantské firmě, kde jsme vlastně školili, tak těch témat bylo víc a tohle téma na mě nějak jako vykouklo víc. Za prvý tím, že jsem viděl, že je to prakticky relativně rychle aplikovatelný a použitelný, jak pro sebe, tak zároveň i pro ty klienty a čistě nějak jako z hlediska, jako, jak to říct, užitkově, jo? Že opravdu ty klienti často hodnotili tohle téma velmi pozitivně, takže v podstatě vyjednávání jako byla dobrá volba. A to koučování bylo pro tebe jako rychle aplikovatelný, nebo, protože to je docela jako obor, který je těžší nastudovat si. Jasně, tam myslím, že se to hodně váže na tu psychologii a na psychoterapii. Já mám i psychoterapeutický výcvik a vlastně pamatuju si, když jsem vystudoval klinickou psychologii a Radvan Bahbouch mě lákal právě k sobě do firmy, nebo jsme se bavili, tak on říká, hele, ty lidi na té gausové křivce, co jsou vlevo a vpravo, mají častokrát jako hodně podobné starosti. Hmm. No, což teda zjišťuju, bohužel, jako, že to tak je. Takže jako, že to, že je někdo slavný, bohatý nebo úspěšný, ještě neznamená, že se neutaví třeba psychicky až k nějakému jako vyhoření těžkému, k nějakým depresím, že, a tak dále. Nebo i takový lidi končí v psychiatrické léčebně, že třeba chlastají. Hmm. No, vyjednávání versus koučování z pohledu, myslím, toho, jak ses na to naučil, nebo jak se jako si v těchto oborech vzdělával, přijde ti to jako hodně odlišný, nebo to nějaký společný noty, nebo něco podobného? Teď myslíš koučování a nebo a vyjednávání, jako, že to je jako specifický jako oblast zájmu, bych řekl. Hele, vlastně čím víc se těma tématama zabývám, tak za prvý zjišťuju, že hodně těch témat je o principech, není to o manuálech. A paradoxně vlastně koučování i vyjednávání má jako jednu společnou věc, za mě jako hodně podstatnou, a to je kladení otázek a vlastně, že ty pokud chceš, aby, nebo pokud ty lidi chtějí změnit svoje chování, tak někdy potřebují pochopit, proč dělají to, co dělají. Hmm. A stejně tak ve vyjednávání, pokud chceš někoho přesvědčit o něčem, tak potřebuješ pochopit, jak uvažuje, podle jakých principů se rozhoduje. A samozřejmě tohle děláš v koučování, že pomáháš tomu člověku jako vlastně si tohle uvědomit, proč dělá to, co dělá, proč se nerozhod jinak. A vlastně skrz ty otázky mu pomáháš k tomu, aby si třeba uvědomil víc, proč nakonec teda se rozhod třeba pro tuhle práci a možná, že už je čas jako jí změnit nebo začít ty věci dělat jinak. Takže tam samozřejmě nepoužíváš to, že já bych ty lidi ovlivňoval, tam je zase velmi jasná hranice, ale ve vyjednávání je to vlastně podobně, že se potřebuješ dostat vlastně k té podstatě toho, jak ty lidi uvažují, pokud chceš nějakým způsobem třeba pak ovlivňovat to, jak se jako rozhodnou. Já se vrátím ještě k Namíbi. Ty jsi říkal, že se to prolínalo to vyjednávání tím tvým pracovním životem. Stalo se ti něco, že jsi musel vyjednat v Namíbi? Jo. Hele, vlastně v Namíbi jsem pořád něco vyjednával. Jo, škoda, že jsem tenkrát už neměl nějaký odbornější vzdělání v tom, protože tam vlastně já jsem opravdu já jsem tam byl jako zodpovědný třeba za nákup, nebo jezdili jsme s tou kolegyní nakupovat, protože jsme měli textilní dílnu pro asi 40 nebo 50 HIV pozitivních, nebo lidi, kteří byli tím zasažený, nemuseli být automaticky HIV pozitivní. A
vlastně jsme nakupovali látky, takže jsme vyjednávali ceny, jo, množství, a zároveň ve chvíli, kdy se to vyrobilo, tak ale jsme taky vyjednávali se zaměstnancema vlastně o platech nebo o pracovních podmínkách a tak dále. No a pak musíš ty věci prodat, takže vlastně zase vytváření nějaký obchodní sítě, to znamená vyjednávání s nějakýma turistickýma obchodama, shopama, aby ty naše produkty byly ochotný třeba prodávat, podmínky zase a tak dále a tak dále. Takže... A kdyby jsi jakoby nastudoval to téma, vyjednával bys jinak? Hele, zpětně. To je dobrá otázka. Já myslím, že některé věci bych možná řešil jako trošku jinak. Myslím si, že třeba pak vyjednávání s těma lokálníma autoritama, s těma politikama, že bych možná jako víc kladl otázky, protože někdy jsme byli takový, jako že jsme hodně argumentovali nebo vysvětlovali to, co děláme, a přesvědčovali jsme, aby vlastně nám třeba vyšli vstříc nebo nám pomohli s něčem, nebo nám dali nějaké kapacity a tak dále. A možná bych se jich třeba víc ptal, jako jak si to oni představují, proč to třeba nejde a tak dále. Jako zkusit víc ještě pochopit, ale myslím, že už v té době jsem to nějak intuitivně dělal citlivě, že jsme tam nikoho jako nenaštvali, že většinou jsem se s lidma dohod. Ty jsi zmiňoval, že ti přijde, že to není úplně tolik o nějakých metodách nebo manuálech přesných, ale o základních principech. Je třeba to, že se otázkama snažíš pochopit tu protistranu jedním z těch principů, jako obecným? Definitivně. Já myslím, že jako kladení otázek a snaha jako pochopit tu druhou stranu, jo, protože každý uvažuje jinak. Jo, to, jestli se někdo rozhodne něco udělat, může mít u každého jako úplně odlišný důvod nebo základ toho rozhodnutí. Takže rozhodně z tohohle hlediska je dobrý nejdřív pochopit, jak ty lidi uvažují. To bylo zajímavé, my jsme teď pro jednu firmu, jsem psal článek, jak vyjednávat s dětma. Jo, a že vlastně jsem tam uváděl takový příklad, kdy moje dcera si ráno nechtěla vzít svetr do školky, to bylo ještě teda, když chodila do školky, jo, a já občas se lidí ptám, co si myslíte, že byl ten důvod, proč si ho nechtěla vzít, jo, a někdo řekne, no tak kousalý. Samozřejmě to bylo první, co mi napadlo, že mě všechny svetry v dětství kousaly, to byly jakový ty hnusný konzervské věci z těch hrubých, jo, látek, nevím, co to bylo. No a vlastně jo, někdo řekne, no tak možná nějaká její kámoška má stejný, nebo se jí děti smějou, nebo její malej, nebo její v tom vedro. A jsem říkal, jo, přesně, to je ta úvaha. Jo, ale že když se ta dcera sklidnila, když jsem říkal, jo, OK, pojďme si dát snídani, a pak jsem se jí ptal, proč si ho nechce vzít, a ona říkala, že prostě nechce. A říkala, hele, OK, nějak to vyřešíme, brát si ho nemusíš, ale stejně by mě zajímalo, proč. A ona říkala, protože je tam ta cedulka. A říkám, počkej, jako ta cedulka ti vadí. A ona říká, jo. A říkám, no a když ji ustřihnem, on říká, pak si ho vezmu. Jo, a že to je přesně ono. Vlastně ty máš domněnku, že je problém se svetrem, ale problém je někde úplně jinde. Takže když pochopíš, jak ty lidi uvažují, tak někdy paradoxně vlastně najdeš řešení nebo dokonce dosáhneš to, co chceš ty, protože pochopíš, že to řešení je někde jinde, než to, jestli si vezme teda jiný svetr. A vlastně, když na to nepřijdeš, tak ji začneš nutit jiný svetr. A ona ho znova nebude chtít a ty nevíš proč, že začneš se naštvávat, že říkat, jo, tak ona je nějaká rozmazlená, prostě nechce svetr, ale protože vlastně nerozumíš tomu, jak ona uvažuje. A tohleto základní chování asi se promítá od dětí až vejš, že můžeš potom přijít za namibijským prezidentem, nabízet mu svetry a jemu se nebude něco na tom líbit, jo? Ale jiný svetr to nevyřeší. No ale třeba v té Namibii bylo zajímavé. My jsme po roce byli schopni stanovit nějaký normy, třeba kolik ty lidi toho mají, jako, nebo kolik se dá třeba vyrobit za hodinu, a někde v překladu se samozřejmě ztratilo, že těm, co nesplní tu normu, tak těm ten plat zachováme. Ty ho dostanou stejně, ty se bát jako nemusej. Ale přesně některý lidi chodili, když jsme je vypláceli vždycky po týdnu, a říkala, proč já beru stejný prachy, když vyrábím třikrát víc než ta kolegyně. Já jsem říkala, ale to je jasný, rozumím, jakože tohle nemusí být fair, ale my nevíme, jestli ty děláš jako nadprůměr, a nebo ty děláš standard a ona dělá podprůměr. Jo, ale zhruba po roce jsme už z nějakých čísel byli schopni říct, co je průměr, kdo dělá víc, kdo dělá míň. No a takže jsme řekli, že těm, co dělají víc, tak od kusu jsme schopni platit víc, takže si umí vydělat dvojnásobek, trojnásobek. A zároveň jsme měnili, pochopili jsme konečně namibijský právo, tak jsme jako, nebo nějaký sociální a tak dále, jak je to jako ve smlouvách, co jim musíme, co je jako nějaký bonus a tak dále. Takže jsme jim i zlepšovali smlouvy, přesto jsme čelili stávce.
Tu jsme teda nějak dořešili, asi do 3 do rána, tam byly odbory, starosta, prostě oni měli být volby, že se tam všichni otočili. Jako, no a pak ale vrátilo se nám asi 95% zaměstnanců, protože jsme říkali, jako víc už prác neuděláme, ale bylo vidět, že jsou furt nespokojení, jak jsme poslali papír podílně a jestli by mohli napsat, co ještě jako trápí. A ukázalo se, že vlastně jeden z důvodů je, že oni mají pocit, že už je nemáme rádi. A jsme říkali, a proč si to myslíte, nebo jak, jako, jak jste na to přišli? A oni říkali, vy už do té dílny chodíte tak často jako předtím. A jsme říkali, ježiš, tak to je ale nedorozumění, protože my tím, že vám už víc důvěřujeme a tím vlastně, že máme pocit, že nemusíme kontrolovat, že je to vlastně jako z naší strany jako ukázka, ale důvěřujeme vám, už sem nemusíme chodit, tak oni to četli vlastně úplně jinak. Kdybychom se na to nezeptali, tak v tom nedorozumění žijeme jako dál, takže za mě prostě kladení otázek neznamená, že se musíme dohodnout, ale já aspoň dobře rozumím, proč jsme se teda nedohodli a buď zkusím najít nějaké řešení, anebo jako nemusím se s každým v životě jako domluvit. A vztáhneme-li to jako do Čech, tak třeba jak můžu použít vyjednávání těmi otázkami a třeba při vyjednání vyššího platu, pokud nevyjednávám teda s prezidentem Namíbie. Jo, a to samozřejmě, a to je další věc, proč jsou třeba otázky velmi dobrý nástroj, protože oni jsou ve vyjednávání jsou vždycky, já říkám, minimálně dvě takové roviny. Rozejbil mikrofon. A to je vztah a výsledek. A samozřejmě, když argumentuju, jo, přijdu, chci si vyjednat plán, začnu říkat, že tady dělám už 10 let a že jsem nejlepší, jo, a tak dál, tak samozřejmě vždycky říkám, že na každý argument je protiargument. Jo, a samozřejmě argumentovat se svým šéfem může být, protože on to může začít jako vnímat jako souboj. Takže otázky jsou měkký vztahově, oni neohrožují ten vztah, protože já se vlastně ptám, a jsou ale tvrdý výsledkově. Protože když se třeba zeptám, na jaký nejvyšší plat si tady můžu šáhnout, tak najednou už ten manažer musí jako přemýšlet, že jo? Co on jako chce odejít, nebo to. A já netlačím, já neříkám, že chci přidat. Mě jenom zajímá, jestli jsem na svém limitu, a když mi řekne někdo, že jo, tak se můžu ptát, a proč je tohle limit? Jo, kdo ho stanovil, nebo, jo, takže typicky třeba, pokud já se třeba lidi ptám, jestli vůbec ví, podle jakých kritérií se v té firmě přidává. To znamená, jo, a spousta lidí, někdy dokonce jeden student mi napsal, že se mu podařilo vyjednat si vyšší plat, a já jsem se optal, no a podle jakých kritérií, on říkal, na to už jsem se neptal, já říkám, no a jak víš, jestli ti přidali jako dost, nebo kdy si můžeš jít znovu říct o přidání. Jo? Jako vlastně to je fajn, že ti přidali, ale ty vlastně nevíš podle čeho a jestli jsi nemohl dostat třeba ještě víc. Jinými slovy, jako že chceš znát pravidla té hry prostě. Transparentně vědět, jaký jsou možnosti, nejsou možnosti. Přesně tak. Já jsem chtěl říct, že mi to připomnělo, jako když jsme měli prostě kroužkování v testu ABCD a náhodou si trefil odpověď. Jo, to je dobrá jako to metafora. Prostě jsi to trefil, vůbec nevíš, jako proč. Takže jako návodnými otázkami se dostat prostě k tomu klíči, k tomu manuálu. Já bych neřekl návodnýma, protože to může trochu zavádět, to jsou takový ty otázky návodný, jako hele, a neskoušel jsi to ještě trochu jinak? Jo, nebo, jo, to je takový to, že ty navádíš někoho k tomu, že chceš, aby ti odpověděl podle toho, co chceš ty slyšet. Na druhou stranu, ty chceš jakoby to nějakým způsobem navíst tu konverzaci nebo ty, ten směr vést nějakým směrem třeba. To jo, ale jako, jo, jenom možná tím, že v koučování, ve vyjednávání jsou různý typy otázek, tak vždycky, když zaslechnu jako návodná, tak je to vlastně spíš jako k manipulaci. Ale rozhodně ty otázky by třeba měly být, a teď je jako rozdíl, jestli se jdu hlásit na nový pracovní místo, tak se můžu zeptat třeba podle jakých principů se tady vlastně nastavuje ten plát, jo, jak rychle se můžu dostat třeba, dokonce, že jo, můžu to kotvit a můžu říct, hele, jasně, já klidně nastoupím za tenhle, ale zajímalo by mě třeba, jak rychle se umím dostat na dvojnásobek. Jestli se vůbec někdy jako můžu dostat na dvojnásobek. Protože když zjistím ty kritéria, tak už teď na nich můžu makat. Ono je někdy trochu nešťastný a samozřejmě ty manažeři to občas využívají, protože když si jdeš říct až za rok, tak oni řeknou, no to musíš tohle, no, tak škoda, jsem to nevěděl už před rokem, to bych na to makal. Takže oni řeknou, hele jo, tak příští rok, když splníš tohle, tak se můžeme bavit, jo, nebo za půl roku a tak dál. No, takže ty otázky minimálně ti pomáhají jako víc jako rozkrejt vlastně, jak to tam funguje a být líp připravený případně na třeba za půl roku. Jasně. No. Na druhou stranu, jak jsme zmiňovali to s tou manipulací nebo zaváděním, naváděním,
Tam mi přijde, že je taková jako docela tenká linie mezi tím, aby to bylo v tom jakoby dobrým slova smyslu a proti tomu, jako kdy opravdu chceš někoho navíc dostat ho, nebo jako zmanipulovat do nějaký pozice třeba. Já nevím, jak to jako vnímáš, mě přijde, že to je taková docela jako tenká linie, že to není úplně jako jasný. Hele, vždycky je tam tenká linie. Jeden můj kolega hrozně rád říkal, že mezi jedem a lékem, nebo mezi lékem a jedem je jako rozdíleno v množství. Že samozřejmě ten rozdíl někde může být jako velmi tenkej. Co ještě pomáhá, co už jako škodí. A to je pak jako na každém. Přemýšlím o nějaký jako návodný otázce. Hele, a nenapadlo tě mi přidat, šéfe? Jasně. Co bys dělal, kdybych odešel? Jo, že, počkej, chceš odejít? Já to neříkám. Jo, že to by mohlo být takový, že on si říká, co to se mnou hraje za hru, a chceš odejít, nechceš? Jako, jo, tak buď transparentní. Jo, že to pak může trochu zase ohrožovat ten vztah, protože to může nabourávat třeba tu důvěru. Tak jako jsme k sobě teda otevřený, nebo nejsme. A ta transparentnost přijde, že je taková, jako, že to hlavní nějaká vlastnost, která by se měla třeba tím biznisem nebo těma vztahama na tom pracovišti, jako, nebo mezi zaměstnavatel a zaměstnancema, jako držet? Tak já si myslím, že minimálně co vnímám v těch jako nových mladých firmách, že je to docela důležitá hodnota pro ty lidi, že s tím šéfem mají otevřený vztah, že rozumí tomu, jak tam funguje, že jsou i firmy, které říkají, my tady netajíme třeba, co je na poradě vedení, samozřejmě pokud to nejsou nějaký citlivý údaje, jo, že každý může třeba vidět zápis prostě. Jo, že, takže... já se neptám, promiň, já se neptám jako nějak špatně, jako to ti navádím, že jo? Jo, to jste vydostal, víš co? Ne, jako, myslím si, že to, no, že to je jako docela zajímavý téma, který člověk vlastně může použít nejenom jakoby v zaměstnání, ale prakticky všude. Že jo? To nemusí nutně vyjednávat se zaměstnavatelem, jestli mu přidá. No, ale to se asi pro něj úplně všimne. Čím se nejčastěji setkáváš? Myslíš ve vyjednávání? Nebo? Jakýma případama? Jo, tak v poslední době hodně třeba právě jako třeba s mediací, že lidi potřebují jako domluvit se s druhou stranou a právě protože se to zasekne na tom, že se argumentuje, neposlouchají se, vyhrotí se to tam. Jeden pán se mnou konzultoval něco online a právě jako hodně jsme pracovali na tom, aby víc jako rozkryl vlastně, že se chce dohodnout a víc klad otázky, víc se zajímal, jo, že ve vyjednávání často říkám, jako nejdřív jako se snažte slyšet a pak být vyslyšeni. Jo, že někdy lidi právě říkají, furt mluví to, co chtějí oni, ale moc se nezajímají o to, co chce ten druhý. A samozřejmě, když ten druhý to vidí, no tak taky typicky mluví za sebe a ty lidi se vlastně minou. A je to stejně tak v partnerství, že častokrát že ty lidi se zhádají do 5 do 10 minut a že někdy nějaká mediace může pomoct k tomu, aby ty lidi se minimálně jako slyšeli. To, že se pak třeba nedohodnou, to je věc jiná, ale minimálně chápu proč a minimálně jako ti konečně rozumím. Jak do toho třeba vstupuje taková ta odvěká, taky ta odvěká hra těch emocí versus té logiky. Víš, že mluvíš třeba o tom, že se lidi rozhádají, tak to není úplně zpravidla nějakou logickou podstatu, to moc nemá. Jo. Ale většinou, když se to potom sklidní, tak se lidi nad tím můžou trošku zamyslet a třeba to nějak jde. Já nevím, vnímáš to taky tak? Nebo? Hele jo, a proč se směju, že se mnou teď jeden student řešil, že jak odkládáme teď... Mám otevřený trénink vyjednávání a COVID prostě to neumožňuje a ty lidi to chtějí prezenčně. Já to taky preferuju spíš prezenčně, zvlášť tenhle typ tréninku. A nabídl jsem těm lidem jako nějakou hodinu, aspoň jako konzultace. A jeden ten účastník se mnou konzultoval, že říkal, že se má ženit. A oni jsou oba z VŠ s tou partnerkou a že jako se nemůžou dohodnout, jo, na té svatbě a tak. A samozřejmě to je většinou multipoložkový vyjednávání, že jo, třeba velikost té svatby, kde to bude místo, kolik lidí, jaká hudba, barva, jídlo, že jo. A já jsem říkal, to, co jako dobře funguje u těchto těch věcí, je, že každý třeba, že se píšete ty položky pro vás důležitý a že každý rozdělí váhu těm jednotlivým položkám. Jo? Protože pro někoho je důležitý, když to řeknu, jsem extrovert, všichni moji kamarádi mě vždycky pozvali na svatbu, také potřebuju teď taky, nebo chci je pozvat, že mám jich prostě třeba 50. No, s jejich partnerkama, rodinama, tak to už jsme na stovce jako lidí. Jo. A samozřejmě, když ta partnerka má třeba malou rodinu, tak může říct, hele, bacha, ale já jsem nechtěla jako velkou svatbu. Že? A teď je ale otázka, že ona pro ní třeba ona dá, že 60% je pro ní, že to chce na Moravě,
většina kamarádů je zase z Prahy, tak ty můžeš říkat, ale Morava, není to trochu daleko, jak ty lidi. Ale pokud já dám, že pro mě je důležitý, abych tam měl ty kamarády, a jestli to je na Moravě nebo v Praze, je pro mě třeba váha 10, jo, pro mě je třeba prioritní 60% ty kamarády a pro ně je třeba 60% to místo, že chce se oddávat pod nějakým svým stromem, třeba aby tam byla ta babička u toho a ta už nemůže cestovat. A tak zjistíme, že vlastně OK, tak velká svatba, ale na Moravě. To, jak si to zařídí ty lidi, no, bylo zajímavý, on říkal, hele, přesně tohle jsem udělal, připravil jsem flip, jo, nebo říkal, na ledničku jsem dal magnety, prostě přitáhl jsem lepíky, fixky. A on říká, víš co, tak s tím lidi do prdele, já tady nebudu řešit svatbu nějakýma lepikama, fixkama, matematikou, jako, jo, on jak je takový logický, přesně, tak jí to až jako znechutilo, že by řešila matematicky svoji svatbu, jako. Říkal, že nakonec se nějak dohodli, evidentně, jako si musel nějaký ústupky, ale to je právě hezký, že někdy ta, jako ty věci jdou matematicky spočítat ve vyjednávání. A, ale ne pro každýho, je to prostě... Pro ní by to třeba devalvovalo ten zážitek, že jo? Jo, možná ona chtěla, aby, jo, hele, miluješ mě, tak mi snad ustoupíš, ne? Nebo, jo, samozřejmě je dobrý taky už při vyjednávání o svatbě zvážit, že jo, jestli... jestli je to opravdu dobrý krok. Tak já jsem se ptal i z toho důvodu, že to je takový často, že se říká emocionální nákupy, nebo že spousta lidí třeba nakupuje některé věci emocionálně. Samozřejmě si řekne, já nedám příklad, chci si koupit auto. A tak to je jako logicky, potřebuju někam jezdit, blablabla, ale potom ten emocionální faktor může přijít, že přijdeš do dealerovi a vidíš tam to sportovní auto bez střechy a říkáš si, tak tohle chci. No. A jsem i ochoten, pak už nekoukáš ani na cenu, pak už ty logické věci úplně nedávají smysl, že jako jediný, co se ti do toho vejdou, jsou gumáky nebo nějaký kětky a nic jiného. Jo. Ale už je to prostě ta emoce tam jenom. Hele, tohle, jako to, co teď říkáš, tak se mi k tomu asociuje teď vlastně, co se děje teď za covidu. Jo? Že vlastně často třeba i já jsem, když že jo, ekonomicky to rostlo všechno, tak jsem třeba drsnějc vyjednával v obchodech. Dneska vidím, že by se dalo třeba vyjednat lepší cena, zvlášť využitý situace, že jo, konkurence a tak dál. Ale paradoxně naopak nechám větší dýško, nebo nevyjednávám, nebo dokonce někam třeba do restaurace jsem poslal i prachy předem, prostě, jo, jo, a jsou tam ty emoce, soucítíš s těma lidma, prostě říkáš si, jo, prostě naopak, dneska je chci podpořit, prostě, protože se nemají dobře, rád bych, kdyby tato kavárna tady přežila, takže jako... To je zajímavý, no. Zatím jo, jsem taky nepřemýšlel, ale dělám to stejně, no. Vlastně. A, taky, no. Nejednou je situace, kdy to můžeš dímat a přestaneš to dělat. Paradoxně, jo. No, jo, a i klienti třeba paradoxně tam, kde by mohli teď přitvrdit, tak některý klienti mi říkají, hleďte, jo, nechcete třeba něco fakturovat dopředu, abyste třeba přežil, že jsem jako mile překvapený a to je, proč já říkám, že ve vyjednávání často ten vztah jako důležitý a zrovna teď za koronakrize se to ukazuje. Prostě když máš dobře navázaný klienty vztahově, tak oni tě v té krizi podrží. Pokud ten biznis drtíš celý rok, tak tohle je šance, nebo celý život a nemáš dobrý vztah s klientem, tak tohle je šance, kdy oni řeknou, tak jo, mějte se. Takže první položka na seškrtnutí. Jo, jo, přesně. Takže role vyjednavače není jenom o tom, že máš ty díly prostě drtit nebo ne, vždycky sehnat nejlepší podmínky, ale i o tom vybudoval vlastně ten vztah. No jasně. A to myslím, že třeba i pro studenty může být zajímavý, jo, jako i v té organizaci, že jo, častokrát je to o vztazích. Prostě jo, hodně lidí, když byl, že jo, nedostatek zaměstnanců, tak se chovali drsně, prostě travičí studně, že jo. Dneska, když člověk, že jo, začne přemýšlet, koho propustí, no, tak tyhle lidi prostě první, že jo? Proč bych si tam držel jako lidi, kteří zneužívali třeba ty situace, když byl nedostatek zaměstnanců. Takže jako dbát na ty vztahy si myslím, že je jako velmi důležitý. Nejen jako v práci, ale samozřejmě i... Když jsme u těch vztahů, ty jsi měl bývají přednášku na situační leadership. Jasně. Mohl bys popsat nějak teda ty role těch lídrů, nebo ty... Jasně. Ty, nebo co to vůbec je? Co to vlastně vůbec je? Jo. Jaký jsou vlastně ty styly vedení? Jasně. Protože to souvisí se vztahy, že jo? Jo. Hele, vlastně jo, a ten situační leadership znova mě zaujal, když jsem, to je vlastně, když jste se ptali, jak jsem se k tomu dostal, tak třeba tady k tomu jsme se dostali, když jsem právě dělal v Quet Group s Radovanem Babouem, tak jsme někde na konferenci objevili tady ten koncept a mě to hodně zaujalo, že přesně to není nějaký návod. Ono to znovu dává nějaký principy, že to, jak vedu lidi, by nemělo být funkcí
mý osobnosti, jo, že jsem rád, jsem extrovert, tak rád svolávám meetingy, anebo naopak, jako mám rád, když ty věci odsejpají, jak jsem direktivní, ale mělo by to být funkcí situace. Znám, měl bych zvážit, jestli mám zkušený lidi, jak jsou motivovaný, jo, jak moc ta situace spěchá, jak moc, když to deleguji a nedopadne to, to může mít fatální důsledky, anebo můžu říct, hele, OK, ale aspoň jsme se něco tím naučili, jste si to vyzkoušeli, jo, zase vás to někam posunulo, super. Takže jsou tam nějaký principy, co jsou ty situační faktory, podle kterých vlastně ty pak se rozhoduješ, který z těch stylů použít. A samozřejmě a ten, minimálně tenhle koncept je založený na tom, jak každý z nás má moc a vlastně lídr je i nějak definovaný, že má tu finální moc to rozhodnout. Ale některý lidi říkají, nebo já to rád i aplikuju vlastně do života, což zase se může třeba hodit studentům, protože oni říkají, já lidi nevedu, jo, ale tu moc už máme jako děti, což bylo vlastně taky hezký v tom článku, jak vyjednávat s dětma, že jsou situace, kdy nevyjednáváš. A tam to bylo vtipný, že jsem říkal, že to je mi jako líto, protože se tam ty matky začaly hádat, jo. Nějaký matky říkali, co jako budu vyjednávat ve 4 letech, s námi se taky nikdo nemazal, prostě jsme si oblíkli, co bylo, nebo prostě jo, jsme oblíkli, co se nám rodiče dali a oni se s náma nemazali. Jo. A zase někdo říkal, no jo, ale tak podívejte, jak jste vyrostli. A teď se do sebe ty matky jako pustili. ta paní, co tam jako ty příspěvky museli jako pak nějak na to odpojit, říkali, ty jste nám zavařili. Měli teda brutální návštěvnost, co to rozjelo snad největší diskuze. Oni říkali, ty teď musíme tady facilitovat, aby se nám tady nezádali. A že vlastně někdy je dobrý vyjednávat, ale někdy dobrý prostě bouchnout do stolu a říct přesně, hele, vezmeš si svetr, konec diskuze, protože pak ty děti mají pocit, že můžou vyjednávat o všem. A to, co je dobrý, je ale opravdu jako být všímavý a citlivý, kdy teda dává smysl být direktivní a opravdu tu moc uchopit. A direktivní není jako, že jsem nepříjemný nebo řvu na děti, na zaměstnance, jo, na partnera, na partnerku, ale že já jsem ten, kdo to rozhodne. Takže teď třeba jak byly Vánoce, to je hezky jako vidět, kdo jak nakupuje dárky. Direktivní člověk prostě koupí to, co on si myslí, že je nejlepší. Takže jeden můj kamarád měl maminku, velmi direktivní, 3x rozvedená, že je sama, ta ví všechno nejlíp. Takže tam mu vždycky kupovala porcelánové sošky a on jako říkala, jednou to pochopíš, do dneska to nepochopil, takže no, jako takže jo, a je to třeba v té obecné škole, jak on dostane, že jo, ten stojan na noty a je zklamaný, jo, ale ten táta si říká, no, co, jo, protože to rozhod sám. Dopisy Ježíškovi je konzultativní styl, protože já nevím. To je teda ten druhý styl. To je ten druhý. Takže první byl direktivní. Direktivní, tam tu moc držím a tady vlastně furt tu moc ještě držím, ale už zapojuju ty lidi, takže vlastně nějakým způsobem, abych se dobře rozhodl, tak potřebuji jejich vstupy. Jo, a mně se to stalo třeba, když jsem byl v Americe na mateřský dovolený, tak moje dcera stála před zrcadlem a do jisté doby přesně, co jsem na ní navlík, v tom odešla. A najednou tam stojí a říká, hele tati, ale proužky a puntíky k sobě nepasujou. Teď já jsem pochopil, že ona už do toho chce mluvit. Samozřejmě držel jsem si tu moc, že když venku sněžilo a mrzlo, tak si nemohla vzít otevřený botičky a sukni, ale a tam zase funguje třeba z vyjednávání něco, čemu se říká nucená volba, že jí řekne, že tady máš 3 kombinace, vyber si, co chceš, ale nabídnu jí tam vždycky třeba 3 kalhoty a 3 svetry. Ale nechám na ní. Jo. To dítě má zážitek, že si to může rozhodnout sám, takže roste mu nějaký sebevědomí. Jo. Protože typicky to, k čemu celý tenhle vlastně i situační leadership směřuje, k autonomii. Jo. A to je to, co když máš děti, že jo, tak oni potřebují růst, jejich jako osobnost roste tím, že zažívá nějakou autonomii a samozřejmě v nějakém věku taky chce, že by odešli z toho baráku a byli dostatečně zralí a sebevědomí. Jo, to tam hezky říkala jedna ta máma v té diskuzi, že má, že dělá nějakou vězeňskou, a teď nevím, jestli psycholožku ve vězení, ale že vlastně paradoxně, jo, a tam nějaká ta matka říká, no jo, to jsou tyhle ty děti, co jsou nevychovaný, co si furt dělají, co chtějí, můžou o všem vyjednávat. A říkala, paradoxně vlastně v tom vězení jsou typicky ty delikventi, jsou ty děti, který jako dostávali ty příkazy a byli velmi poslušní. Jo, a že pak vlastně buď proti tomu revoltujou nějak až třeba nezdravě, takže že je někdy dobrý jako vyvíjet to sebevědomí právě skrz to získávání a přenášení té moci. A to je typicky ve firmách, že hodně firem právě mladých těch startupů hodně staví tady na tom. Ale zase nemůžeš rozdat tu moc úplně, protože pak ty lidi si dělají, co chtějí, a ta firma jako skolabuje. No.
Takže jo, a dárky konzultativně, já mám asociativní myšlení, tak když tak si mě jako hledejte, nechávám mě vraťte. Je třeba nakupování dárku, je to právě dopisy Ježíškovi, jo, že prostě v nějaký fázi, abys nekoupil úplně blbý dárky, tak potřebuješ to skonzultovat, ale ty si držíš tu moc rozhodnout, jestli to budou hodinky, nervka, jo, nebo pejsek, jako, jo. Ale to dítě pak má radost, protože ty jsi vybral z nějakého seznamu. Konsenzuální styl, tam už opravdu tu moc spouštím, to je pro některý manažery taková tenká linie, že některý manažeři tohle nepřekonají. Protože tady, a je to vidět třeba v mentální rovině, že tady ty manažeři nazývají ty lidi, my jsme tým, říkají já a můj kolegové, jo, do té doby některý manažeři říkají, to jsou mý podřízený, mý zaměstnanci. Takže tady fakt jsme si všichni rovni. A já tu moc sdílím. Takže tady je to, že my se rozhodujeme na základě našich návrhů. Samozřejmě zase ta společnost musí být, nebo ty lidi musí být dost zralí, aby když svolám poradu, tak se mi tam nezhádali. Nebo aby unesli tíhu toho pak té odpovědnosti. Jo? Ale ty jsi to takhle rozhod. Samozřejmě, když třeba to je zajímavý zase s dětma doma, že když se stanovují pravidla, tak je dobrý právě dělat to s těma dětma pod nějakého věku, protože oni mají pak tendenci ty pravidla dodržovat a nerozporují je, protože si je vlastně spolu rozhodují. Ideálně, když pak si je sami napíšou nebo dají obrázky, jo, a mají k tomu jiný vztah, než když tyjo, můj fotr zase něco tady rozhod. No, a revoltu proti tomu ne, že by mi vadilo to pravidlo, ale že ho rozhod fotr. Jo, a just mu to jako. Jo, takže jako častokrát, ale je to samozřejmě, já vždycky říkám v těch firmách, že konsenzus je strašně drahý. Jo, protože svolat celou firmu, všechno rozhodovat. Jo, táhne se to, stojí to peníze, jako prostě porada o 20 lidech je dražší, než když si to rozhodnu sám a mám to hned. Jo, ale je to zase, že tím se ta organizace učí, jo, a ty lidi samozřejmě oceňují, je to motivační. Jo, a to je právě hezký na celém tom situačním leadershipu. Za prvý, že on neříká, že jeden styl je dobrý nebo špatný, ale že každý ten styl má svý opodstatnění. Jo, teď přesně firma, která, a teď já to teda dokončím, jo, a delegativní styl je vlastně o tom, že vy rozhodujete na základě svých jako nápadů, informací. Takže tady já opravdu vám dávám plnou moc. Řekněte mi, kolik bude budget. Jo, třeba zase u dárku. Jo, konsenzuální styl u dárku by byl, to je takový to jako založíme Google tabulku, napište tam návrhy a každý má dva hlasy. Jasně. A to, co je odhlasovaný, se kupuje. Jo, delegativní by byl buď, že dám peníze do obálky, kup si, co chceš. Jo, anebo můžu říct, hele, tak mi řekněte, jo, jako, když se to kupuje třeba ve skupině šéfový dárek, tak můžu říct, hele, já dávám 500, co koupíte, nechám na vás. Jo, anebo něco kupte a pak mi řekněte, kolik mám teda přispět. Jo, takže nechávám to na těch lidech. Důvěřuji. Vánoční večírky, některý lidi právě teď nebyli, teda, ale když byli, tak některý lidi říkají, no, náš šéf řekl, jak máme přijít oblečený, jaký bude program, ty lidi byli znechucený, demotivovaný. Protože celý večírek byl v režii šéfa nebo šéfový. Dokonce ta šéfová byla taková mikromanažerka, že určovala, jak mají vypadat chlebíčky. Jako, jo, jak tlustá vrstva másla a co jde dřív, jestli sejra nebo šunka. A nebo zase někdo říká, skvělý vánoční večírek, šéf dal na stůl nějaký budget, 20 zlaťáků a říkal, hele, pozvěte mě, kam budete chtít, prostě, jo, my jsme si to udělali po svým, jenom řekl, hele, nechci do nějaký zakouřený čtyřky, prostě, ale nechám to na vás. Jo, a oni říkají, super večírek, nejlepší akce, jako, jo, takže, když nadužívám nebo podužívám ty styly, tak vždycky to má dopad na motivaci. Samozřejmě, když moc deleguju u juniorních lidí, tak oni jsou zaskočení a říkali, tvůj šéf nás v tom nechal. Jako my jsme nevěděli, co máme dělat. Vůbec nám nedal podporu a vlastně odejdou z té firmy, protože říkají, tyjo, tady je až moc jako té svobody. A já pak nevím, co mám dělat vlastně. Zase, když jsem hodně direktivní, tak demotivuju jako vlastně seniorní lidi, protože tady se nedá růst, protože ten šéf jako si všechno rozhoduje a většinou v takovýchhle firmách třeba dochází rychle k fluktuaci schopných, ambiciozních lidí, protože oni jdou jinam, protože mají pocit, že v té organizaci se nedá růst. Takže ideálně bys to měl používat v tom smyslu, jakože podle situace si vybereš, který ten styl je prostě v tu chvíli nejlepší. Jo, já nevím, jestli se tam dá proklikat, protože myslím, že jak jsou uprostřed ty situační faktory, tak se na ně můžeme jenom v rychlosti kouknout. Jo, jestli můžeš trošku, no, ještě... Pro naše posluchače, my tady máme takovou malou prezentaci, na kterou koukáme, tak pokud ještě, pojď. No, prosloucháte, to je ono. Ještě, tak to můžete najít i na YouTube. Jo. Jo, takže třeba přesně, jako dnešně, a v podstatě tohle je za mě, bych řekl, skoro až geniální jako úvaha v této, jako v tomhle přístupu, je, že
vlastně je to za mě, jak když jsem se seznámil s tím postupem a sám mám firmu 4 roky a vlastně já než něco rozhodnu, tak to projde takovým mentálním filtrem, jako když máš jo, antivir, prostě, který to filtruje a něco zastaví, něco ne. A měl by si říct, OK, jako, jak jsou ty lidi zkušený? Mají k tomu, jsou schopný, jako daj to, když jim to deleguju, jak jsou zralí? Jo, když jim zadám takovýhle úkol, budou schopni říct, hele, sorry, tohle nedávám, anebo to odkejvou, protože se bojí mi říct, že a pak to nedostanu včas nebo v té kvalitě. Jak jsou jako seniorní. Jo. Občas třeba ve firmách lidi říkají, hele, já tady mám konflikt, mám ho řešit jako s každým zvlášť, svolat ten tým dohromady, mám to nechat na ně a říct, hele, ať si to vyřeší sami. A říkám, no, to je otázka na tebe. Když svoláš ten tým, budou ochotni si vzájemně jako říct nějakou konstruktivní zpětnou vazbu, nebo se z toho stane hon na čarodějnice a ten člověk ti odejde, protože bude úplně jako v depresi, co všechno tam na něj nakydají ty lidi. Pokud ne, tak si ty lidi musím obejít a zeptat se, hele, OK, co se děje, co bys navrhoval, a pak to jako manažer rozhodnu. To byl konzultativní styl. Když jsem ochotnej, nebo mám ty lidi dozralý, oni jsou motivovaní, protože samozřejmě někdo řekne, hele, já s tím problém nemám, proč tady sedím na nějaký poradě, já jsem s tím v pohodě, já to ani řešit nechci, no, tak ty bych tam asi neměl zvát. Jo. Ale pokud ten tým chce to řešit, chtějí to ty lidi, tak to můžu udělat konsenzuálně a opravdu, jo, jako samozřejmě a domlouvat ten, a říct, hele, máme tady konflikt, já bych rád, aby takovýhle věci jsme transparentně řešili, tak si pojďme říct, co komu vadí, co kdo od koho očekává, pojďme jako nastavit nějaký třeba pravidla, jak takovýhle věci řešit do budoucna, a pak to třeba můžu delegovat a říct, ale OK, už jsme to jednou řešili, zkuste to teď nejdřív vyřešit sami, pokud byste to nevyřešili, tak já do toho rád vstoupím. Jo? Ale dejte mi určitě vědět, jak jste se dohodli. Pokud byste se nedohodli, jo? Takže v těch stylech můžu vlastně, jako měl bych v tom svým způsobem mít od direktivního k delegativnímu, abych jako příliš rychle se nevzdal té moci, jo, tam, kde třeba někdo příliš rychle něco deleguje, tak mu lidi rozkradou firmu. Jo. A nebo zase, jak jsem říkal, prostě když jsem příliš utažený šrouby, tak ta firma neroste, prostě protože jako manažer neuhlídám firmu o 400 lidech, nebo o 100. Jo. Samozřejmě bych měl zvážit i, jak je to důležitý, jak to spěchá, pokud prostě ty lidi říkají, šéfe, my se tady už skoro rveme, jo, jako už to má vlivy na klienty, no tak tam asi musím do toho jako výrazně rychleji třeba vstoupit a vyřešit to, ale pak bych těm lidem mohl říct, hele, OK, pojďme si ale říct, že třeba příště takovouhle věc zkusíte pořešit sami. To bylo hodně třeba v té Namíbi, že ta moje kolegyně, která měla ten projekt na starosti, byla jako vlastně matkou toho jejího dítěte, tak častokrát ty lidi furt za ní chodili a furt to řešili. Já jsem říkal, ale bacha, jakmile si oni zvyknou, tak jo, a ona už byla z toho nešťastná, protože samozřejmě to bralo kapacity, čas. Já jsem říkal, v nějaký fázi tohle musíme oddelegovat. Jo. A my jsme pak vytvořili, že každý ten tým měl nějakýho tým lídra, byla tam šéfová tý dílny, takže jsme se snažili, aby i oni se učili, že tohle třeba mají primárně chodit za tou šéfou dílny. Samozřejmě, když to nevyřeší s ní, že to můžou skipnout jako směrem na nás, ale potřebovali jsme jako to vlastně postupně přenášet tu odpovědnost vlastně na ty lidi. Protože samozřejmě cíl toho projektu byl jako naučit je vlastně fungovat v tom a postupně z toho jako vycouvávat. Jasně. To je, já jenom když jsem tam byla před chvilkou, to kolečko, ten graf, tak jsem si jako uvědomil, teď jako trochu odbočím, ale uvědomil jsem si jednu věc, že vlastně třeba jako je to zajímavý pohled z pohledu jako státu, jak se věci rozhodují, protože na určitý úrovně, minimálně dneska je to takový jako hodně direktivní, ale potom, když se řeší jako odpovědnost, kdo za co může, když se něco podělá, tak je to naopak úplně ta druhý spektrum, že to je jako delegativní, že by za to můžou dáme ty, my jsme jako to sice rozhodli, ale za to nemůžeme, že? Tak to je znova COVID, teď je vidět, že vlastně je to nějaká krizová situace, spousta těch jako vládních úředníků podle mě jako krizově moc fungovat neumí, to umí Babiš, ale ten zase mikromanažuješ tak, že by očkoval sám, že? Což taky, že on taky ten stát musí řídit. Jo? Jako to mě třeba překvapilo, jak on říkal, já si tu agendu nechám pod sebou, jo? Že bych čekal, že něco takového spíš jako deleguje na někoho, kdo s tím má třeba větší zkušenost. No ne, ale že zrovna to je taková, že když se člověk řekne stát, že ty hordy úředníků a těch organizací, které jsou prostě v tom, já nevím, vedení té země zapojený, takže by mohly zapojovat nejenom ty v podstatě dva styly jako primárně toho řízení, že prostě tam jsou ještě ty dva, ty jak to bylo, konzultativní a konsenzuální. A ty tolik, jako my, nebo aspoň můj pocit je takový, že nejsou tak zapojovaný.
Ale asi jde o, je to organizace od organizace. Hele, a je to znova, jak zkušený lidi tam máš, jak jsou motivovaný. Hele, my jsme dělali pro jednoho ministra, nebudu konkrétní, a on říkal, že by potřeboval právě ty lidi naučit pod sebou, jako fungovat, aby na ně mohl delegovat. Jo? Že se mu častokrát stávalo, že se rozdali úkoly a za půl roku zjistil, že nikdo nic jako neudělal. Vlastně. On z toho byl strašně jako nešťastný. Říká, potřebuji, aby ty lidi byli víc autonomní, jo? Aby se nebáli ty věci rozhodovat. A říkal to, co je vlastně nešťastný v té státní sféře, že lidi nechtějí moc dělat ty zásadní rozhodnutí, protože když to uděláš dobře, tak se o to nikdo jako nezajímá. Když to uděláš ale špatně, tak to rozmáznou ve všech komédiích, takže ty lidi se třeba vyhejbají nějakým citlivým a vždycky říkají, to musíte vy, pane ministře. Jo? Ale on taky má omezený kapacity. Jo? Takže jako byl vlastně nešťastný a říká, potřebuju, aby se ta moc jako rozložila dolů, abych si uvolnil ruce pro jiné věci, prostě, aby to celé jako neleželo jako na mě. Jo, ale říkal, že vnímá tuhle překážku, že vlastně lidi nechtějí přebírat odpovědnost za nějaký vlastně třeba nepopulární rozhodnutí. No. Když by měl někdo zájem si třeba tohle to téma situačního leadershipu nějak jako dopodrobně nastudovat, no, nebo nějak jako vzdělat se v téhle oblasti, co bys třeba doporučil, nějakou knížku nebo něco podobného? Hele, v tomhle vlastně to už mi občas nějaký studenti říkají, jestli to nechci sepsat, že jako zrovna k tomu situačnímu leadershipu toho tolik jako není vlastně v literatuře, ale já mám když tak kurz na sedu, kdyby jako někdo měl zájem jít do toho víc jako do hloubky, takže ho tam můžou dohledat. Situační leadership se tam, tyjo. Zrovna to dohledá. Ale to na sedu Martin Konečný, tak když tak to dohledají, podle mě teď to je trošku zlubí, že nevím, jak se to jmenuje. Seduo se to jmenuje. A dej tam Martin Konečný. Seduo Martin Konečný, jestli to schválně najdem. Uděláme nějaký biznis. Jo, už to tam je. Jo. Takže když dáte Seduo Martin Konečný, tak tady je... Situační leadership jako nástroj pro efektivní vedení lidí. To je takový další název. Viditelný, super. Tak jo, my tady máme vždycky poslední otázku, a to je jakoby, u čeho vypouštíš páru, nebo jak ten člověk jako odpočívá. Jo. Hele, no, to teď je docela aktuální téma, protože jak je covid, že jo, tak, což teda jak hodně klienti v koučování teď řešejí vlastně, že ten online je dost vysává a ty zdroje, zvlášť třeba extrovertní lidi, tak nemají. Jo. Mm. Takže já samozřejmě často vypouštím páru nebo nabírám energii, jakože jdu s lidma, komunikuju, prostě hospoda, pivko, že jo. Ale teď jsem začal dělat takovou zajímavou věc, že se s jedním kamarádem v 17:30 sebereme a jedeme čelovkařit. Jako, já jsem v životě nestál na běžkách nebo před 20 lety na nějakém lyžáku. Takže jsem si jako pořídil běžky a vždycky v 7 dojedeme někam za Cínovec nebo tam. Jako pro mě ráno nebo večer? Večer. Jo. A už tam nikdo není. Máš čelovku, oni dokonce říká, další čelovkáři. Jo. Takže, ale je to nádhera, jako sníh, seš tam sám, čerstvý vzduch, úplně se zničím. Takže i přesto, že jsem unavený, tak ale vlastně druhý den ráno jsem třeba fyzicky zničený, ale cítím se jako skvěle a najednou i ty věci jdou jako líp. Takže opravdu jako ten pohyb, si myslím, že jako základ, já jsem dřív dělal hodně aktivně sport, což mi teď vlastně jako mrzí, protože jo, nejedu vleky, hory a jezdím závodně snowboard cross, což mi mrzí, protože těch sezón já už zase tolik aktivně nevodjezdím, takže počítám každou sezónu. Takže definitivně sport a jako lidi prostě a nějaký sociální život, tak to teď je horší. No. Teď jsem se prozradil, že jsi extrovert a nabíjíš se do určitý míry tu interakci s lidma. No jasně. Jo. Kde ti lidi najdou? Teda na sedu jsme říkali, předpokládám na LinkedInu. Na LinkedInu, hele, jsou i třeba ohledně vyjednávání, mám nějakou přednášku přes cestu úspěšných na YouTube, kdyby někoho zajímalo. Potom web tvůj, Martin, jak to je, MK Consulting, či to dobře? Jo. MK Consulting. MK Consulting. Případně přesývá, jak někdo napíše a propojí se to. Jasně. Super, hele, rád jsem ti zase viděl. Hele, já vás taky, kluci. A budem si zabíhat. Budem si zabíhat. Ať se daří, mi se hezky, díky. Hele, díky, kluci, hezký den i vám.